Ahoj, já jsem Ondra z Inovačního centra Ústeckého kraje, zkráceně ICUK. A rád bych vám teď představil, co může Ústecký kraj, kde univerzita sídlí, nabídnout studentům a absolventům pro rozjezd jejich podnikání, realizaci vlastních nápadů, anebo jak je podpořit v jejich výzkumu. Spoustu toho nenabízí jenom inovační centrum, ale také regionální zastoupení agentury CzechInvest, CzechTrade anebo technologické agentury České republiky. Všechny tyhle instituce jsou přitom pod jednou střechou v centru Ústí nad Labem a ještě navíc kousek od krajského úřadu. A řada z těchto institucí také spolupracuje s univerzitou, hospodářskými komorami a dalšími organizacemi na podporu podnikání. Třeba v projektu, který se jmenuje Podpora a rozvoj inovačního prostředí v Ústeckém kraji. No a protože je to moc dlouhý, tak všechny naše služby, akce i aktivity označujeme hashtagem Nový start. Tady jsme v ICUK Space Hradební, kde se zmíněné organizace nacházejí. Je toho tady ale mnohem víc. Třeba tenhle prostorný eventový sál, kde my i naši partneři, třeba právě UJEP, své akce pořádáme. Se zajímavými akcemi se ale můžeš potkat i na půdě univerzity. Jednou z nich je například FestUp, festival startupů, tedy začínajících, rychle rostoucích firem. To je skvělá příležitost, jak si poslechnout příběhy úspěchů i neúspěchů globálních firem, ale i studentských startupů, seznámit se s novými technologiemi, probrat nápady na podnikání, ale třeba taky sehnat brigádu nebo dlouhodobější job. Studium a všechny ty studijní věci okolo samozřejmě něco stojí, nejsou úplně zadarmo. A tak se nějaká brigáda anebo dlouhodobější práce určitě hodí. A proto pod značkou Nový start pořádáme akci s názvem HR Rande. To je rychlé 5minutové rande se zástupci firem a jejich pracovními nabídkami. Za hodinku, za dvě jich sfoukneš desítky a máš vybráno. Samozřejmě není nutné vždycky pracovat pro někoho. Můžeš mít vlastní nápad a začít podnikat. Stačí přijít za námi, probereme to, vypilujeme businessplán a můžeme tě zařadit do podnikatelského inkubátoru ICUK anebo jiného vzdělávacího podpůrného programu agentury CzechInvest. Výhodou je, že na začátek podnikání můžeš dostat od Ústeckého kraje také dotaci pro začínající podnikatele. Aktuálně i díky podpoře Ústeckého kraje hledáme technologicky orientované projekty anebo startupy. Zmapujeme jejich potřeby, pomůžeme s obchodní stránkou věci a v budoucnu jim nabídneme ucelenou podporu v chystaném národním projektu technologické inkubace. A máme už i web Ústí for Tech, tak na něj mrkněte. Na začátek taky nebudeš potřebovat ani vlastní kancelář. Můžeš využít tu sdílenou, třeba v coworkingovém centru v ICUK Space Hradební. Kancly. Cowork aktuálně přebudováváme a stěhujeme ho do přízemí. Tak tady bude cowork. Cowork, kámoši, koučinky, kariéra. A nemusíte sedět ve sdílených kancelářích jenom v Ústí nad Labem. Cowork mají třeba v Teplicích, Litoměřicích, Mostě a na dalších místech. Zmapovali jsme to a vytvořili síť, platformu coworků v Ústeckém kraji. Ústí Region Coworks. Tak tohle je Mirekoros, který má leteckou televizi a v ICUK Space Hradební se nedávno zřídil podcastové studio. A právě tady budou pod značkou Nový start vznikat podcasty se zajímavými lidmi o tom, jak se jim v Ústeckém kraji podniká, bádá, studuje, inovuje. A zapojit se budete moci i vy. Vy ale na univerzitu určitě nejdete dělat jenom biznis, ale výzkum. Tak i na to pamatujeme. Ve výzkumu i při studiu vás pochopitelně nejlíp podpoří univerzita. Nicméně my vás dokážeme velmi dobře propojit s tím výzkumem firemním. Vytvořili jsme proto šikovnou webovku, databázi výzkumných kapacit nejen Ústeckého kraje s názvem Research. Tam můžete najít výzkumný tým, konkrétní výzkumné pracoviště, laboratoř, ale i přístroje, a nebo tam můžete prezentovat výzkumy vlastní. Pro propojení výzkumu a vývoje s firmami skvělý nástroj.
v neposlední řadě, nebo spíš na prvním místě, myslíme taky na peníze. Zajímavou podporu chystá Ústecký kraj od března pro studenty doktorského studia. Podpoří je v jejich vzdělávání a ve výzkumu na vysokých školách v regionu částkou až 100 000 korun. Na propojení výzkumníků a firem myslí zase dotační program Inovační vouchery. A další vouchery, tentokrát asistenční, máme i pro ty, co plánují projekt pro rozvoj Ústeckého kraje a budou ho chtít podat do nějakého operačního programu a zažádat o dotaci. Asistenční vouchery vám zaplatí přípravu takového projektu. Víc o voucherech i podpoře doktorandů se dozvíte z webu inovačního centra icuk.cz anebo ze stránek Ústeckého kraje. Abyste nasáli atmosféru Ústeckého kraje, určitě mrkněte na video Ústecký kraj nový start, anebo taky na nějaké naše video z Festapu. Skvělý videa, který se mi moc líbí, dělá taky UJEP. Děkuji za pozornost a přeji vám v našem regionu úspěšný nový start.